Jaký bude pro českou společnost rok 2023? Podle sociologů i ekonomů náročný. Už nyní je podle badatelů česko rozdělené jako nikdy od roku 1989. Sociologové upozorňují, že klesá důvěra lidí v lidi okolo sebe a společnost, což se nedělá 30 let. Je to varovný signál. To je jasný signál. Experti míní, že společnost bez soudružnosti a sdílených hodnot nemůže fungovat a bude se rozpadat a bude náchylnější k nějakým populistickým řešením. To je to, čeho se bojíme. Že lidé budou pak tak naštvaní a frustrovaní, že budou volit ty politiky, kterým ti sociologové a novináři nefandí. Jo, jo. Jedním z testů budou hned lednové prezidentské volby, které ještě více rozšpí, rozštěpí již tak polarizovanou společnost. Nepříliš povzbudivé předpovědi přináší také ekonomové. Z jejich dat například vyplývá, že prudké zdražení potravin či energií orožuje až čtvrtinu českých domácností. E, to je zajímavé, jak neustále říkám, jestli nám zvedá životní úroveň, ale máme tady 25% lidí, kteří si brzy nebudou moci dovolit ani koupit žrádlo a zároveň zaplatit nájem. To je fakt super. Pozitivní je, že trh práce je v dobré kondici a odborníci neočekávají zásadní zvyšování nezaměstnanosti. E, doufám, že se odborníci nemílej, ale obávám se, že tady jsou vedle jak ta jedle. No, co tady z toho vyplývá? Covidismus, předtím migrační krize, nyní násilné zavádění Green Dealu, polarizace pomocí toho, že polovinu obyvatel označíte za ruské šváby, všechny, kteří nechtějí vojenskou pomoc v Ukrajině, označíte za ruské šváby, všichni, kteří si dají na profil Českou vlajku, označíte za ruské šváby a kolaboranty. Mě neustále chodí vzkazy od debilů, kolaborante ruské, vole, blokace, lidé se navzájem blokují, nahlašují, mažou, půlka národa schvaluje mazání 30 webů za to, že kritizují Evropskou unii, ta samá půlka národa schvaluje cenzurní zákon, víta cenzuršana a týmu, který skládá akční plán proti dezinformacím, protože si milně mysleli, že to je kvůli ruskému vpádu na Ukrajinu a tak dále a tak dále. Liberální demokracie, přátelé, to je hlavní vyník problémů, které tu máme. Všichni, kteří kdy nahlašovali, nálepkovali, vyhrožovali za názor, říkali vám ruští agenti zavřít vás, nahlásit, umlčet, dezinformace, všichni tihleti se chlubí jedním souslovím a to je liberální demokracie. A liberální demokracie je hlavním vyníkem celé polarizace společnosti a ekonomického kolapsu v Evropské unii. Liberální demokraté vymysleli Green Deal a skočili na špek ekologickým aktivistům placeným v zahraničí. Liberální demokraté vymysleli akční plány proti dezinformacím a úplatky od státu na podporu nezávislých médií, aby psali tak, jak my si přejem. Liberální demokracie vychovala lidi k tomu, aby na Twitteru vyhrožovali všem v okolí smrtí. i za to, že třeba Daniela Kovářová před pár dny citovala citaci Petra Fialy z roku 2014, ale oni na to nadávali, protože kontrarevoluce normálních lidí, to je výzva k násilí, umři, vypláchy si hubu krtkem, přivažte ji, znásilněte ji a tak dále. To je hlavní vyník liberální demokracie. Že to novináři neřeknou, je jenom kvůli tomu, že sami jsou tímto nakažení, touto liberální demokracií. Proto liberální demokracie, jako jakákoliv jiná demokracie, která má nějakou příponu, nějaký přívastek, není skutečnou demokracií. Je to systém takový polonáboženský, který má za cíl právě tu polarizaci společnosti a bohužel se jí to velmi daří. Navíc je to systém velmi krajně levicový, řekněme zahranicí socialismu, skoro až komunistický, který má za cíl ovládat lidi jako jednolitou společnost. Upřímně názorově jsme byli rozdělení vždycky. Společnost názorově sjednocená nikdy nebyla, nikdy není a nikdy nebude. Ta společnost nikdy není v krizi kvůli tomu, že je názorově rozdělená. Ten fangí Sparky, ten Slávy, ten fangí Hradci Králové, ten Českým Budějovicím, ten fangí Brněnský Líšni, ten fangí jinému klubu v Brně, ten fangí Vítkovicím, ten fangí Ostravě. Ano, skutečně byly bitky mezi fanoušky Baňku Ostrava a Vítkovic. Fotbalovými. Jo? Protože jedni milovali jedno. Ten volí ODS, ten volí KDU, ČSL, ten volí SPD. Přitom vždycky byli schopní spolu sednout si do hospody, mluvit o politice, bavit se spolu, skritizovat si navzájem ty svoje názory, ale ťuknout si pivem a jít pryč. A ožrat se, obejmout se, zaplatit si navzájem taxika a jít pryč. Teď je všechno v tahu. Liberální demokracie, spolu samozřejmě s internetem, způsobila to, že tady máte výkřiky na Twitteru, samý dement, neustálý výhrušky a tak. Mě ty skazy, kdyby nebyl internet. Já si nedokážu představit, že, ne, že by nebyl internet, ale byly by takové dementi, kteří mi napíšou, já jen tady mám ve skazích, když se najdu skazy, uh, a kdyby mi tady napíše nějaký frajer, uh, vy jste další dement schovaný za českou vlajkou a zablokuje si mě. Já si dokážu představit, že bych seděl s kámošem v hospodě a přišel by za mnou nějaký Martin Trnečka a řekl bys ty Kubásku, jsi další debil a zdrhl by z spory. Nebo ty jsi ruský kolaborant a nahlásím tě BIS a zvedal by telefon. No já bych mu rozbil hubu od půl litru. Nebo rozbil půl litru hubu. Kdyby za mnou někdo přišel. Protože já jsem se hádal v hospodě o politice párkrát, ale nikdy to nebylo tak, že bychom se nadávali do nějakých kolaborantů a nahlašovali hospodskýmu Hele, on fandí tomu a tomuhle, vyhodil z hospody, nahlašu ho. Prostě ne. A tohleto je ta nemocnost, ta společnost nakažená liberální demokracií, která to způsobila. Je to podle mě naprosto jasný. Tak.